Ahoj, jmenuji se Jaroslav Petrouš a již po třetí bych vás chtěl pozvat na charitativní výstup na Sněžku, pořádaný nadačním fondem Klapeto. Letošní výstup na Sněžku se bude konat pro půlročního Vojtíška Měsku, kterému musely být 3 dny po porodu amputovány obě nožičky nad kolenem. Vojtíšek je z jednových nočních dvojčátek a jelikož měli společnou placentu a Štěpánek posílal krevní elementy Vojtíškovi, tak po odpojení kluků se Vojtíškovi vytvořily v těle sraženiny, které ucpaly tepny na nožičkách. Ty odumřely a 3. den po porodu mu museli nožičky odstranit, aby se mu nedostala do těla sepse. Výstup na Sněžku je spojený s dětským dnem, který se bude konat v sobotu 30. května od 8.30 na centrálním parkovišti v Peci pod Sněžkou. Komu by byl výstup na Sněžku málo, může se zúčastnit extrémního závodu Běh do nebes pro Vojtíška, který startuje v 9 hodin z centrálního parkoviště v Peci pod Sněžkou. A kdo by chtěl vidět živého Krkonoše, jak otvírá bránu na Sněžku, nebo jít na výstup se mnou, a podpořit i další amputáře, kteří se budou snažit zdolat vrchol Sněžky, tak start bude v 10 hodin u kapličky v Obřím dole. V rámci dětského dne a výstupu na Sněžku bude bohatý doprovodný program. O 12 hodin 30 minut zahraje kapela Konec konců a o 14 hodin Janek Ledecký se svojí kapelou. No, chtěli bychom vás pozvat 30. května na Sněžku. Kdo může, vyšlápnout to nahoru, kdo ne, tak určitě svíst se aspoň tou lanovkou. A minimálně Vojtíšek s tatínkem půjdu pěšky až nahoru a já se s váma ráda uvidím dole na tom dětském dnu a snad si to spolu užijeme a budeme mít krásný počasí. Pojďme všichni ukázat, že se bariéry dají společně překonat.